pracovníci východoslovenských strojární závodu sovětské armády úspěšným plněním svého závazku skončit čtvrtý rok pětiročnice do narození soudruha Stalina bojují za mě. Vynikající kovotokár závodu soudruh Burkhardt je delegátom Košického kraja na kongres národů za mě. Zavězal se splnit druhou pětiročnicu do februára budoucího roku. A mladý pracovník soudruh Radušovský soustavně prekračuje stanovené úlohy. Je jedným z největších súperů soudruha Burkharta v práci. Plnění plánu úspěšně pomáhá nejlepší zlepšovatel závodu, technik Karol Gdýr. Jeho 18 zlepšovacích návrhů pomáhá zkracovat výrobu zariadení pre hlinikárně v Ľudovodemokratickom Maďarsku a u nás. Například při výrobě šraubou pre hliníkové pece zkrátil výrobu z 50 minut na 15. Soudruh Gdýr radí mladým spolupracovníkom, ako ovládnout stroje a vyťažit z nich maximum. Soudruh Ander, uvedomelý komunista, jeden z nejstarších kovorobotníků, za dlhé roky nevyrobil ani jeden z metov. Získal takú dôveru, že ho poverili samokontrolou. Tak, ako súdruh Burkhardt, Ander, Gdýr a Radušovský a i ostatní pracujúci východoslovenských strojární závodu sovětské armády uplatňovaním sovětských pracovných metod úspěšně plnia plán a tým sa stavajú doradou uvedomelých bojovníkov za mier.